teďka se omlouvám, jo, za tohle slovo. Jo? Ty zmrdí, to by mi tady jenom Jo, dobře ty. Ty ve, který bych tady, vole, nejradši stavil, ty vole. Ufa, ty ve, tak jdu do svampu sám, vole, a svampem si to sám a nepotřebuju nikoho, vole, jo. Pavle? Takhle musím, No. vole. Dobře si, pokračuj. No, výbavou pomáhám, co? Hele, 106, jasně, 106 si jde teďka tady zabít. Co to je za debil? Muž útrapy, metinidu na 55. Dá mi to určitě level, pojď. Hele, ty vole, nedalo mi to ani... Ty dobrý. Není možný. Nebudu v klidu, ty vole, prostě to nejde. Hej, já proklínám ty lidi, kteří mi prostě ukradli účet. To je teda ukradli účet. To jo, no jako. Fakt, jak to můžou udělat, jo? A víš co, jsou to 12letí cucáci prostě, jako, že jo? Který ty vole se tam dostanou a vykladou ti nějak účet hexy, vole, a se nabaží. Jdi. User in your channel stopped recording. Hej, já Dominiku, ty mě neser, ty má kde seš. Ty ještě do mě ser. Nic, buď v klidu. Zítra si to Já pustíme. jsem v klidu. Zítra si něco pustíme, tyhle. Jaký zahrobák? Ten, co mám já? Ale já mám 0. Já mám 0kovej. Já s tebe fakt cítím. Ale mě nezajímá, že má 9kovej, já mám 0kovej, jak to, že má 9? A to jsi mě sem přišel nasrat, nebo já nebyl. Jo, tak ty máš radost, že Davídek si stenal záhrobák, už 9. Ale já, milej Davídek, že mi vykradli šamana, že ty vole tady myslím 55, nedáme on mi to ani nic, ty vole, ty jsi hustej normálně, týpek. Hele, potkám 40 loupežníků, jdu vykrást tržnici normálně, ty vole, udělám PvP ze sebe a půjdu tě sejmout. Ty vole, a máš to normálně. Počkej, jdu do tržnice. To jo, no Kolik jako. mám? Hele, ticho. Mám 1 miliard. 1 KK. Jdu si koupit aspoň žvejkačky. Tak to je konec. Dominiko, ty bys mi nepůjčil aspoň půl mega, abych měl na 2 žvejkačky. Já ti půjčím 2 mega, teď už je mám konečně. Děkuju. Já taky nemám zrovna nejvíc, ale jo, něco ti dám. To jsi hodný kluk. Pojď Já na ti to H3, vrátím i jo, s pojď úrokama. na H3 do Jonu. Už tam běžím. Pojď. Už jdu. On si to právě ani nevšimne, pak. On o tom ani neví. On to fakt neví ani. Už jsem tady, prosím tě. Jasný. Dej mi to. Já si tu koupím fakt žvejkačky, jestli jsou tam nějaký normálně. Hej, vyser se na to, nedělám ty šušně. Já o tebe zdrám normálně. Hej, já jdu na Ch1, já. Hej, končíš, já jdu na Ch1. Tam bude větší zábava. Já tam jdu pomydlit nějaký... jo, nějaký mopky, jo, a mopka jsem já, protože mě lidi všichni pomydlí. Takže pozor na to, jdu tam pomydlit prvního člověka, koho uvidím. Tak, dívej. Kdeže seš? Prosím tě, já jsem Umřu. se rozmyslel, jdu si koupit ty žvejkačky. Počkej. Ne, já jsem PVM, já nic nedám. A nechtějte, abych přišel s malým BMkem. Ten vás nedá ani za... Hlavně, že jsem se tady... Hele, u šéfů jsem se mluvil. Ne, tak tu nechci. Ne, 40 loupežníků, no pojď sem ty chcípáků. Pojď sem. Stando! Na záchodě mi to jedno, já mu tam klidně vlezu, tak ty můžu nemlátím normálně. Ať si zve to. Ať mi dá tu jeho výbavu normálně. Hej, sexy. Hej, kde je zase to sexy laxej, vole? Denis. Ahoj, Dave. No nazdar. Přijde dalšího debila na test. No nazdar. Nazdar.
Hele, a ten Denis je dobrý týpek, napíše mi, ahoj Dave, nemáš na půjčení 5kk a dáš žvejky a dáš žvejkačky. Hej, mi napsal, jaký žvejky? No žvejkačky. No žvejky. Nevím. Ty už to máš dneska dost. Já žádný žvejky nemám. A oni se tady prodávají, no ano. No ano. Já to zajde k Číňánovi. Ale pozor. Mi píše, kde? Tržnice. Když najdeš, dám ti... Řekni, že mu to dává Počkej, dám ti bonusy, 10, počkej, dám ti 10kk. Ale dám mu 10kk. Mi napsal, počkej chvilku, už tam běžím. To se mohl poslat tak já si do počkám levý země chvilku. toho Yetiho. Normálně si počkám, a jestli mi frajer přiveze nefakt žvejkače, tak mu těch 10kk klidně dám. Normálně. Ej, dejme to, Napiš že fakt a on mohl mi- poslat on mi do píše, ledový země hledat toho Yetiho. Mu napíšu za chvíli. Hej, Ninja 77, tebe možná dám, nedám, ještě mě dáš a já No, se strapuju. ten možná dám nedám. Hej, zase Na to někdo jo. mi píše tady nějaký kanávoro, To jsem já. a co to je? Víkačko je... Hej, jdu po něm, hele, nejdu, je 140, no. Tando, prosím tě, obtěžuje mě tady jeden pán, už jsem si sehnal na tebe 140, tak pojď. Ne, nejdeš, jo? To je hajzl. Normálně. Vypni telefon. A kde seš? Náměstí umírá. Dominiku. Ano. Já jsem mu psal a on mi napsal, ještě jsem nesehnal žvíkačky. Ale to mi píše, jdeš volat a pomůžeš mi se na ty žvíkačky? No jasně, určitě. Dělám si srandu. Napíšu. Ale Stáňo, jak se tady Stáňo, koukavej. Že? Hej. Tak já nevím, normálně, tak já asi nevím prostě. Mikrák, jestli, nevím. Senát, nebo, nevím. Koupím. Budu se koupit mikrák. Ten. Hej, jak se jmenuje ten, který hledá ty žvejky? To jsem já. Co? To potřebuješ. No jako myslím toho hráče, který mu to napsal. Prosím tě, to je takovej, je to kluk teda a jmenuje se tady Sexy Laxi. Jo? To je jméno, ty vole. To je, ale luxusní. Sexy Lexi, jo. No, Počkej, já mu napíšu, že jestli nechceš žvejky, Jo, kde napíšu, je? že prodáváš žvejkačky. Hej, já nevím, kde je, A ještě vole. napíšu mu orbitky. Normálně, Kde je? kde je, kam šel? Ale já mu Však mu napiš PMko, ne? Jo, ale počkej, velký L? Nebo kde má velký písmen? Velký S, všechno jinak malý v sexy a velký L a všechno malý Lexi. Já tady jméno. Ona není online.
teda on. Škoda. Ale to je jméno. Já nechápu, proč takhle ty lidi si dají jména, to jako kdybych si teďka dal, já nevím. 7 prcalíků tady, tyjo, aby já bych po městě normálně, ale je to pravda? Máš si udělám postavu, máš 7 prcalíků a budu tady běhat. A seznámím se s ním a řeknu, že já jsem fakt tady trpaslík. On tomu uvěří, ten kluk. Ale to je v pohodě. Jo, zatím já jsem v pohodě. Počkejte, až Standa si sežene mikrák a přijde sem Standa. 40 lopežíků, tak to se všichni počurát normálně. Mikrák a jdu se vytlevit. Jo, fakt že jo, počkejte, až si seženete mikrák. Už máš ten mikrák? Dobře, už se těším. Já mu to řeknu normálně, jdu mu to říct normálně. Běž. Aby jsem šel, protože to je možný. Hej, já si jdu dát tady 80. Pojď boj. Nejdu, čau. Ale a kde seš ty, prosím tě, Dominiku? Já tu momentálně není. Jo, to tu není. Ale málem pochcanej smíchy, ale to je jedno. Na H3 v tom, v Jonu. Jo, jasně, jo. No, tak já, prosím tě, přijdu na H3, jo? No, Jo. A ty bys nemohl přijít za mnou na H1. Asi ne. Já teďka vyrábím. Nechci vidět co. Ale prosím tě, hej, já dostal normálně asi evidentně 100% buff, že? 97. 2 minuty 50, ano, tak se omlouvám, takže to zatím momentálně není, ale hele, tak není 100%, ale je alespoň 3/4 teční, je to dobrý. Tak, koho si tady normálně dám, ty. Hej, ta 80, pojď do mě, pojď mě sejmout, ať udělám ze sebe, pojď sem. Hej, nějaký Paul mi tady krásně píše. Já všude se koukám pod sebou na potřebu. Jasně, no proč ne? No jasně, já jsem PV. No. Moment. Ty bys mi prosím tě, Dominiku nevrátil barona, nebo mám ho já? Asi já, veď, počkej. Já si jdu pro toho barona plus 9, tam mám na šamany, ale ten mi stejně nepomůže, takže to je jedno. Ne, Dave, já teď fakt nevím, o čem mluvíš. Že ti koupíš vykačky normálně. Ale orbitky aspoň. Větrový? Ne. Melounový. To existuje. Hele, a dívej, a teďka, tak jo, já tady teda slušně napíšu krásný Gčko teda, stejně mě tady, no jo, dáš mě, já vím, a souhlas. OK, tak pojď. Hej, miss, jo, pojď, miss. Jo, hele, toho dávám normálně. A budu ten jak 50ník. Hej, kolik mám života? Dobře. Hej, dobře. ale dobrý, hele, kdy začínají nový Vánoce a Silvestr, prosím tě, Dominiku? Já se jdu podívat do kalendáře. Jenom. Protože to tady v Metinu budu starý dědek, no. Tyva, ale já... Upřímně, já s tebou normálně umřu. Hele, ty vole, hele, nejsi sám. Hej, počkej, moment, já si musím říct teda Ale jiný jsi meč. asi jediný, kdo tady umírá smíchy. Hele, už se krutý, ale já jsem vzal jiný meč a teď nevím, jestli ten meč mě složil, ty vole. Nebo ten Paul, ty vole, normálně. Hej, ale ten Paul se mi líbí, kámo. Ten je hustej normálně. Ty brďo, hele, jak na ně vyzrát, počkej. Když půjdu, no, ze zadu určitě ne, to ne, ale no, ze předu by to možná, jako možná šlo, ale učte mi někdo zbraň normálně na chvilku, ty vole, normálně. Ty vole, kurva. Dominiku. Nemám nic. Ne, kde seš? Ne, nechci tvoji zbraň, to by se ještě strapnil víc. Hej, ale koukej, normálně mě by zajímalo, co má za zbraň. Hele, počkej, já ti ukážu. Já mám tuhle zbraň a ta si myslím, že je na hovno, že jo? Že jo, no, úplně.
Tak ani moc ne. Tak já jsem PVM, tak tohle jsem si dělal to. Jako, ty kameny to máš na PvP, ale ok. A jinak nic moc. Ale normálně prodej. Hele, pozor, loupežník. Tady něco prodává, co tady prodává? Metro těžký za 10 kk 13. Dominiku, nechceš, aby si udělal 2 levely? Má po ty 90 budu chodit. Ale tak proč nejdeš, já nevím, tak Ziny. To bude vyšlo. Ale já nevím, jestli je dám, počkej. Jo, dám, ale možná. Teď může mít klidně. Prosím tě, teď, Otázka peněz. teďka scháním tady žvejkačku. Jak z něho můžu? Ej, a já jsem dostal nápad, Dominiku, pojďme mají do svampu dneska. Nebo já to, Nemůžu. pojď do To svampu. nevidě. Jdeš do svampu, vlastně ty si level zase 19. Hele, nemůžeš si udělat do prdele ty 2 levely, aby si se mnou šel do svampu. Jo, bude To to bude asi zareagováno. těžký, hele. Jo. Okay, tak já si tady dopiju teda to mlíko, co mám tady. Protože potřebuji mají své energie. Dominiku, už máš ty 2 levely. Teda hovno, level a něco, že jo? Cože? Level. Píšu. A mě nezajímá, že píšeš, udělej si ten level. A to říkal tobě. To říkal babice. Že jí zdravím. Mám to už čas spát, ale to je jedno. A že přeju dobrou noc. A čí blechy šípou celou noc, jo. Zítra si zase popovídám. Ale udělej si... Ale pozor, jo, to je úplně normální, on si tady začne povídat s mou babičkou. A ne, že by mě podržel. Frajer ještě před ní jde do mě bomby. Vždycky, no. Hele, máš být hodnej kluk, uklíze doma. Jsi mladý kluk, vem si to, že já už mám 2 malý děcka, jo, a musím tady lítat jak Fredka. Míšo, žiješ? 30 let. Mám 6letýho syna a 5letýho syna. Takže, hele, běž se klouzat, jo, Dominiku, a že si 2 levely. Vlastně hovno, 1 level a kuličku vlastně. Půl kuličky. A nemůžeš si aspoň udělat půl kuličku. Jo, možná jo. Ale já jdu normálně do Tržice normálně naštívit, jestli tam najdu svatýho Dindyho, jo? Co normálně zeptám, když to uděláš ty, to není možný. Já si úplně do Tržice. Já si jdu najít toho svatýho Dindyho. To má třeba tam bude. Ale mám 1 kk, jdu si tam koupit aspoň třeba kytičku. Nech mě bejt, až si uděláš level, napiš nebo řekni. A vykopej si hrob a polož si na ní. Tak třeba, to mi je jedno. Hej, 138, pojď sem, dej mi, jak on to říkal? Žvejkačky. Moment, teď upíše jaký virus, ne hovno virus. Veru, Kdo to napsal? nějaká veru, počkej, co mi. Hej, kde je ten lefon? Nikde známej. Ahojky. Jak ten to říkal, co zabil. No, čau. Čau. Už máš ten level? Budeš otravovat dlouho? Normálně. Já nevím, hele kámo. Já jsem celou dobu v Johanu, prosím tě. Zeptám Mele. Prosím tě, Denýsku, už máš ten level? Míšo, klid. Já nejsem Denis, ale Dominik, ale to je v pohodě. Tak Dominiku, to je jedno, Denis nebo Dominik je to Ne, stejné. není. Ale normálně. Ale teď je to docela vtipný, protože já se nemůžu najít. Kde jsem jako? Aha, dobře ty. Ale co budeme dělat?
Denisy. Teda Dominiku. Hej, ale ten Denis mi normálně normálně to. Co zas? Hej, proč mi píše nějaký frajerka? Jak jo, ten Čechá, tak to jo. Mám. Nějaký. Ty brďo, počkej, to je ta Já jsem... Píše mi koťátko, moment, pozor. Ahoj, koťátko, nejsem. Ahoj. Nejsem, to je...